Dobrý den. Zdravím vás, televizora Tomáš Paul. Vítáme vás. Mám tady dva mrtě borce, tady koukají na paní, co tady šuře kolo. Takhle se dneska vrací kradou kola. Takhle se dneska vrací kradou kola ráno. Se to prostě šůruje, šůry. Pilka a ruce. Šůruje se to tady pěkně. Prosím vás, to je vaše kolo. To je vaše. Jo. Aha, to je... Co si děláš, prdel? Počkej.